Hodinu 13 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Thank you.
stanice pravidelný objezd 8 hodin 38 minut. Žádáme cestující, aby pro příchod vlaku použili podstatné cestiště.
linky X1 společnosti České dráhy ze směru Návsí, pravidelný příjezd 9 hodin 41 minuty, který dá zpravodajství do Prahy budeme se vážení cestující, žádáme cestující, aby ustoupili od okraje nástupiště a dbali své osobní bezpečnosti.